Aha. Škoda, jako tu vilu, kterou máme, je naprosto skvělá, jo. To je jako o tom žádná. Ale holka, ty vole, jezdit pičo, vole, pro ty věci. Kapitáče, hovorte na vysílačku, je ajs. To je bouračka. Mě by zajímalo, jak oni zali na tu vilu, jakoby. Cože? Že jak mohli koupit takovou vilu. No já jsem ještě neprohlídl celý ten sklep, třeba tam drží majitel a mají to jenom jako půjčený. Ne, já jsem to prolezl úplně celý. Přišel jsem tam nějaký tajný dveře, ve? No to nevím, to jsem jakoby nenašel. Jo, mimochodem, když tady máš podnik, tak můžeš dostávat dotace, ty vole. Jsem si pročítal. Pomal, letíš rychle, já nemám tak rychle. Že tady máš dotace ve městě. Jako, jak dotace? No od státu, normálně dostáváš dotace. Když máš podnik, tak otevřeš podnik a třeba děláš ekoaktivity, tak dostaneš dotace na ty ekoaktivity. Aha, to je dobrý. ESO. No. Trochu zpomal. Však víš, kde to jedem k majáku, ne? To je jedno. Či? Tak jenom na jeho maják, no. No aha, jo, tak to je dobrý, tak to je nic. Červený nemůžem prej půl hočky. Jo, ale to, sorry, to. Já si myslím, že by bylo lepší, jakoby tam jet aspoň nějak blízko sebe. Jo, jasně, souhlasím, se skupíme se, když tak před, když tak počkáme. Jsem to jezdí, když má 80-kilovou ženskou na zádech. Co? ESO? Ano. Skočíme pak na pivo, do paleta? Yes, můžem. Kudy to beru, vole? Problém je, že my budeme mít zahranec modrých, ale nebudeme mít červený, víš. No však, když to sbírají teďkom ti, brigádníci, a zítra něco nezbíráme, ne? Prů. Nestresuj se zbytečně, bráka. Za půl hodiny tam můžeme jít, takže to stihneme. To je pravda, každopádně důležitý je, já totiž nevím, kdy to jakoby, kdy to... Chápu, co nevíš z toho ještě dneska předělat, rozumím, no. Tak já nevím, kdy mi řekne, hele, přijďte, kolik toho máte, chápeš? Dobre, lenže on těž nemůže si povedať, že přijďte, kolik toho máte, on, jako ty si dodavatel, ne on. No, jakoby... Jakoby, okej. Okay. Takže jako, prostě, čo, ty bude skákat, jak on ti povie, veš? No, musíme, jakoby. Já vím, kamarád. Jak musíme, však ty si dodavatel. Ako, já chápem, že chceš zarobit aj všetko, jako chápem tomu, ale... Podle mě by ti nemal skákat po levé, veš? Ne, ale tady teďka nemluvíme o těch, jako co jsme měli předtím, to vůbec ne. Kdo jiný? To je úplně někdo jiný, to je člověk, který... Když řekne, tak to prostě chápeš. U obchodu nějaká BF-ka, druhá BF-ka naproti šla. Bylo harmonii, keď věti naproti harmonii. Jsi viděl, jak to postaví na přední? Ne. Haló. Dobrý, ne? Jeď, ty vole. Co? Ty okay, mentále. Drž se. Držíš se? Jsi normální. Čekej, hele. Přes spojku. V paletě vedla toho obchodě, jako jak bylo harmonii, taká dělňa, tak tam teraz přišli dva borci na motorkách s maskami. Napravo od letiska, keď sa pozrieš, co je, tak tam, do toho obchodu. Piko, ty si tu? Bylo chceš 4 psa? Ale, na majáky jde teda vyjo. Jo. Budeš takého, tam teda nechám to jedno. Proč? Koupíš mi pejska? Mohl bych, no. Jo. Mhm. Tak jo. Když ty neuděláš žádný průser, tak ti koupím pejska. Tak jo. Já neudělám žádný průser. Znáš se. Haló. Na kolejích je někdo, to je někdo z vás? Ještě raz? Co jsi vravil? To je trochu trapný, vole. Co? Na kolejích teďkem na postelu 2052, tak tady projížděl někdo. Jaha, já myslel, že je to vodná. Byli dva na motorky, nebo byli možná my? Byli dva, jeden má žlutou helmu. Dobrý, to jsme my, vole, my jsme se... Tak dobrý. Teď jsem se ptal, vole, na tu vysílačku, která mi to odpovědět. Já se omlouvám. Já jsem byl zrovna naražený. Ty vole, naraže bys měl piva, ne sebe. Pak mě akorát dejte info, jestli tam ten brigádník je. OK. Přijížíme na místo aktuálně. Nikoho tady nevědím. Nikdo tady není. To je víc levo.
Tamhle někdo by, ne, no, to je zvířa. No, nějaká aplikace, že se tam prý vrací, tak jsem mu to napsal, že tam přijede skupinka, který si vůbec ať si nevšimá. Tu tady... Já zůstavě. Tyhle, brachet, jsi dneska docela zpomalený, vole, jsem říkal, přijel jsem tady, nikdo tady není, a ty, přijel jsem, jsou tady. Já jsem, vole, společensky unavený. Ty jsi chlastal? Dvoje budeme přicházet od Grape City, hej, na ten mák. OK. Kala jsem čas. Platí se za peda, podle mě ne. To je někdo, či... Tady? Tohle fakt není pay to win server. Tady se platí jenom VIPčko. A to VIPčko máš jenom na změnu čísla SPZky. Nic jiného tam není podle mě v tom VIPčku. Jo a Q pointy, když je plný server. Dobre, já zase domů jsme na začátku, jako keby na tom vjazdě, že bychom viděli všetky, čo přijdu. Já jdem na kopec na dva, hej, abyste věděli, že tam jsem. A ten bavej. Je Puma, hej. Taky vám některý ty barely nejdou zvednout? Pravda. To hra 561 lidí. Ne, to, co znamená ta 561, či ráni nevím, ty vole. Není to mé IDčko náhodou? Ne, jasně, to mé ID, že jo? Hraje tady 112 lidí. To je IDčko. Nechcete se potom rozdělit na dvě skupinky, že by jedna sbírala červený a druhá by to předělávala zatím, aby jsme byli jako efektivnější? Myslím si, že jedna z dost na to, že bychom se rozdělili, víš, tak to. No vzhledem k tomu, že to může být zítra kdykoliv, že jo? A může to být v neděli tedy teoreticky, tak si myslím, že bude lepší to zefektivnit co nejvíc, že jo? 112 lidí na poli nás je docela good. Hele, je to hodně v pohodě, jako podle mě. Jinak, že to je hrozně ráda, to říkám, ale zachudnulo mi něco novýho, kámo. No mé kebab. V chatu, zachodnila mi kámo kurva, vapo kurva kámo, jak prodávají ty jednorázovky, ty pičo, to je jak dobrý kámo, až je to svítí. To je tak po piči. Já bych si zhodnotil optimalizaci serveru, hele, jako nemám žádný výtky. Neseká se mi to, mám dost FPSek. Ahoj. Mám dost FPSek, nespadlo to ani jednou, jako... Jsou tady nějaký map errory, ale to nemá jako společný s optimalizací. A jako tohle se úplně láčas, jako tomu fakt nejde nic vytknout, chat. Jako hrajeme, jak dlouho hrajeme? Hrajeme 6 hodin a ani jednou nám to nespadlo, chat, ani jednou, vole. Jednou jsem si hodil relog a to jenom kvůli tomu, abych si hodil tu mapu novou, že? Jo, brácha a Belo? No. Psal jsem vám maila, jo, když tak s tou GPS-kou. Okej. Okay. Přijedou tam asi dva další brigádnici, jo, takže se když tak kliknou. Okej. Okay. No jo, prvý toho už tu máte. Okej. A tu jedničku je posílat nebudu, když tam mají být ty lidi. Jeden akorát přijíždí, ne? Tak se nás podíval prvně. Kurva, se tady cítím jak na plantáži, vyjebaný, vole. Kámo, beru si to osobně, jo? Tohle sto, tyhle si to, jak si si beru mega osobně. Kurva, to jsem zase řekl tobě? Jo. To prdele, jak to mám vědět? Ještě se jmenuješ, prosím tě. No, teď už ti to říkat nebudu. Ne, ježíš, nejděj za Gorku, jak se jmenuješ? Běž sbírat radši. Kurva, vole! Hochu, jaká je smůla, že prostě chytnu toho černocha, když říkám takovou píčovinu, chápeš to? Já jsem to taky nemyslel. Jo, jasně. Co? Nic. Nebudu to opakovat, jak mě tady zbije. Co jsi mu řek? Nemůžu ti to říct. Můžeš. Víš, já vidím tu chatu hore. Tak si dá. Písám bohu. Ne, tak tam hore, já ho vidím těž odtěl. Ty koko. No víš, co jsem mu řekl? Co? Že jsme tady jak na plantáži. A on je zrovna ten černý, že jo? Ach jo. Sančeska je taky brigádník? Přišel ti poslední, asi máme všetky už tu. OK, super. G. Yes, yes. Kámo, jak jsem měl vidět, že je to ten černý, vole, kámo. Hej, on mě bude nestrašit lícečkově, vole. Vidím z té hory dole, hej, nezakněte se. Je dobrý, že jsme u toho počátku toho nelegálu, no čet, je to dobrý. Já jsem hrozně ADHD na ty lidi mi přijde. Jako hrozně ADHD jsem na ty lidi četl mě. On vypadá spíš, že kdyby tancoval, než ADHD, vole. Čiže to bych chtělo, vám k tomu pustit hudbu. A já chodím na motorka. ADHD. Počkej! Taky, už nemám. Víte proč? Ne, potřebuji se jenom otočit tady. A nic, vole. Tak dál. Nebo? Je dobrý. Mám A, D, H, D. Čete co na kapitán Nemo? Demo? Podle mě má A, D, H, D. Ty jsi teda někdo proč na BFK? Já jsem jel teďka. To je hezky, jak rostou barely v přírodě. Vy? No to když uděláš 100, tak máš 300, takže potřebuješ tak 1000 na 3 míče. No tak jako 5-6 toho sulfuru se hodně do těch motorech, tak to potom možná jít tam rovno. Ještě jednou?
že 5-6 jsou furt svodě do té motorky, tak to může do té motorky najebat teoreticky. Yes, yes. Ty víte, víte, kolik nabídek mi přišlo, ať si rozjedu s někým vlastní server, ty vole? RPčkové. Hele, ale to Unity je fakt dobrý. Helikoptera je nad vámi. Nevidím, vyletěl. Proletěl. Počujeme ho. Na náma, jel dál. Letěl. Já jsem ho neviděl vůbec. To je počítu u nás. Zjiju na sever, prostě letěl dál. Sám chybí práci u PR, no však si budeme hlásit na PR na Dreamcaru. No tak tu jsme docela open, takže nás mohl vidět z hora a mohl jít dělej neletět preč, keď nás tu vidí. Čete, dobře, pojďme si dát srovnávačku. Unity versus Pohodáři. Jaký na to máte názor po 6,5 hodinách RPní? Chybí Adon auta, mě upřímně nechybí Adon auta. Já mi byl řekl content update, ale bude v blízký době. Teďko má být... O víkendu? Ne. Příští týden? Nelegal update? Nebo legal update? Jeden z toho? Krešně jsem nekoukal, kolik lidí bylo na jejich Discordu, než jsem tady začal streamovat. Protože mě zajímalo, kolik lidí třeba přijde jako z toho streamu. Tak není to úplně novej server, jako žere 3 měsíce, že jo? No proti Pohodářům. U Pohodáře prostě napíšu to optimalizace. To všechny prostě sere. A dokud to nebude optimalizovaný a bude ti to padat kam co hodinu. Teď to prostě nasere, vole. A prostě nechceš to RP, že jo? To je prostě v píči to optimalizace. Jako očividně se to dá optimalizovat líp a ten content tady nějak nechybí, jako zatím. Unity je o dost pomalejší, no, ohledně ty gany a tak, pastel. Že jako... na Unity mě nic, když musíš čekat 3 dny, než budeš moct mít ganu. No jasně. Ale to je fakt jako podle mě jenom... skrz to, že to chtějí pomalejší, víš? A hlavně oni se ty gany dají schánit ještě nelegálně, ale my ještě k tomu nemáme přístup a nevíme, jak se to dělá, takže... tam je jako problém, že v tomhle. Za chvíli to bude 30 minut. Povedal jsem mu, že tak 30 minut budeme sbírat a oni těž povedali, že tak 30 minut. Takže keď chcete, můžeme se jít zkoukli na henty barely a můžeme jít z hento, keď chcete. Nebude lepší, když mu napíšeš, než abys tam jezdil, ti tam vykropí ještě. Vykropím, ale jako zavolám, já se, že mu zavolám. A keď tam išel náhodou s nimi, tak... Nevím, možná neberu telefon. Nešel tam s nimi, povedal, že jich tam poslal. Idem k vám dole. Takže to balíme? Můžem se tam jít pozrieť, a chcete ty červené, tak... Jsem koko, sorry, ne, nejsi koko, jako v pohodě, ale jako... No my to tak ještě musíme zaniesť, že? Tak, jestli chcete to zaniesť a já s Shadowem se pojďme pozrieť na ty červené, či jsou tam? Ne, jest také, jenem. Tak ono teďko modrých bude mít kolik, když nás tady... máme jich 300, podle mě doveze na dalších 300 nebo 400, ne? Já jich mám 57. Shadow, pojď dole. Už jsem od toho graveyardu tady, ale dobře jedu. Kde jsi? Aha, už chápam. Na, u graveyardu na tom druhém kopci, ale jedu zpátky teda. No bo však já můžem jít za tebou tam, počkej, však to půjdeme po kopcoch. Tak pojď tu. X a... co? Počkej, čím se kopalo? Jo, namyšlel jsem. Hele, protáhnej se doleva. Co? Protáhnej se doprava. Jaký info? Ale musí toho týpka schodit. Mám schopnou zmrda? Jo. Kam? Tak na ty červené barely. Jo jo, tak pak řekni teď, že budeme odjíždět. Jo, on nás spakuje. Jakože... my jdeme na zaště, na vilu. Však to hovorili. To zkus taky. Neumím vykopávat takhle. Zajízd. Skoro zemou měla. To jsem tě něco naučil zas do píči, že? Jo. To kopaj před náma. Jakoby já mám problém. Taky. Já nevím, jak to mám říct. Čo? No, eso, jakoby usnul. Mám jsi pro těba? No, já tady mám jakoby motorku, ale nevím, jak ho jakoby vezmu. Jako usnul, jakože se zranil? No, prostě se ušvihl vozem. No najed se asi. Já jakoby... ochrnul. Jak jako ochrnul? Je prostě na zemi, no. A čemu je? Může se je hýbat. Jakoby mluví je na mě, prostě ale... na zemi, no. Ty moje koch. Já nevím, po auto a prýdem tam. Nepotřebujete víc mě lidí, ne? Já se. Ne, netreba. Čvízlové tady jsou. Píšlové? Kde? Tam. Máme tam jet? Jedno, pojď zpět. Já se pokusím jich zobrať aspoň, jedu ale jako... ale jsem hodně v píči daleko. Když on tam leží, tak ho nezobereme, ale... My jsme taky hrozně v píči.
můžu, když se tam zdržíte, tak vyhodím Alice, Isabel na tom, na vile, ona si vezme auto a motoru, kam může zkusit nabejtit z té motorky. Můžeme, ale aj to on, keď tam leží, to já ho nezoberem na tu motorku, víš, oni ho spoutají skôr, jak ho zoberem. No však mu to pak opoutáme nějakým kladivem, nebo něco na vile, to už je jedno, že jo? Ale jak to, že je paralizovaný, ono ušknul hat, nebo co se tam stalo, jako? To si pohodě? Ne. Piko, halo. Tady si půjčím od někoho auto, to nejde. Nebudeš si půjčovat auto, máme u sebe hlavně ty acidy, že jo? Jsou pick-up, okamžitě. Kámo, kde jsou? Jedu, bracho. Fízlové tady byly, bracho. Čapnu se mesa, furt paralizovaný. Ale potřebuje, musím přiznat tě, jde mu jeba nějaká auto, počka. Čapnu se mesa. Taky si jde půjčit auto. Už šli preč, ale? Koko, nevím, zdrhal jsem prostě. Asi jo. Komod. Jako ty brigáníci utekli asi, no, nebo já nevím. Jestli ti brigáníci utekli, tak jsem jako řit, ty vole. Dobra, idem to vyskúšať, že bude nějaká... Čom boli ty policajti? Co? Že na čom boli ty policajti? Charger nebo co to je, prostě takový ten... Dobre, Shadow, kde si ty? Oni mají chargery, tady policajti. Počúvaj, nemôžeš ty ujebať auto, ja to tam prejdem, či tam sú? Lebo to je pičem, aby som tam naslepo išiel autom, vieš, lebo ma zoberú. Pristupy, nevidím. Prosku sa najít nejaký, no. Máro, efer bych si chtěl s tebou dát pánáka nebo pitko v nejakým baru. Sleduju tě od Miniplexu s Alenkou, možná i vzal mám pirát Kábros. Ty vole, Irele, to moc jako možný není, jako upřímně. To pěkně nevidím, můžu stát jaký před tím mostem ještě, tam jsem nebyl. Snažím se jít dolů z kopce. Vy jste tam nedávali ty ACD? Co mu si nikdo nechce povídat, čet. Proka? Jak to, že má pekáčko, vole? Pojď a pryč sem rychle. Kde jsi ty, ono zase jsem? Zlato? No. Letíme spinka dneska? No, jakoby, no, jak nevím, chceš? Někde tam. A kde jsi běžel dělej, alebo kde jsi? Ne, jsem tady někde dole, vole, u vody. Můlenka, můj mrovec, yes. Jakoby mezi majákem a tím. No, víš co. Hele, já jdu spinkat s Belou, takže si vidíme zítra, jo? Ahoj. Čauko.